No, ale teď budou Rusáci rádi, že mají ty svoje auta, protože nemají žádný komponenty, které by umožnili mít moderní auto, udržovat ho a opravovat. Tak oni se rádi vrátí k těm žigulíkům. No ale tak tam je 15 bloků. Hmm? Pak moderní je nějak ta záporožská nebo co? Ony jsou všechny moderní. Můžeme si to představit tak, že ty bloky jsou jako náš Temelín, to je 13 z nich, 6 na té záporožské a 2 na rovenské jsou jako naše Dukovany. Co se týká těch temelínských bloků nebo těch bloků na Ukrajině, které jsou s tím temelínským výkonem, tak Ukrajina je absolutně největší světový provozovatel těch takzvaných tisícovek. Jo. Leco jsme se tam taky naučili. Prosím vás, a kdyby tam nebyla ta hnusná válka, tak by bylo možné, že bychom mohli brát elektřinu z Ukrajiny? Teď už by to bylo možné, protože ta válka urychlila takzvanou synchronizaci přenosových sítí z Ukrajiny na západ. Ona ta synchronizace nebyla dokončená, což pro Ukrajinu mělo ke všem trablím a hrůzám, které jim tam Rusák působil a působí, ještě ten dopad, že oni museli pracovat v takzvaném ostrovním režimu. To znamená, co si vyrobili, museli spotřebovat na Ukrajině a taky, co potřebovali, museli si vyrobit, protože ztratili asi z části úmyslně propojení do Běloruska a do Ruska. Aha. A proběhla ta částečná synchronizace na západ, takže vlastně ta cesta k tomu, že bychom si stabilizovali, když budeme potřebovat naší elektrickou síť pomocí Ukrajiny, je dost otevřená. Mm-hmm. No to by se nám hodilo teďko, že jo? To se nám asi bude hodit. Když teda bude-li, dá-li pánbu, že to půjde. No a druhá věc je, samozřejmě čeho se bojíme ještě víc, jsou ty nebezpečí a oni ty Rusové s tím provokujou tam, že tam hážou rakety kousek nad elektrárnu a tak dále. Ale jo, proti té radiaci, proti tomu prachu. Proti tomu prachu radioaktivnímu. Aha. No a pak druhý, na co se vás ptají všichni, to je z hlediska teda budoucnosti jaderné energie, protože doteďka to bylo nebezpečný a špinavý, že jo, a ty nehody a tadyhle Japonsko a tak dále. Mimo jiné, v tom Japonsku oni počítali s nějakou vlnou a ona pak přišla větší, že jo? Ano, oni měli protizáplavovou bariéru ve výšce 6 metrů, protože historicky Fukushima znamená šťastný ostrov. A šťastný ostrov byl proto, že tam nikdy za zaznamenanou historii nepřišla vyšší vlna tsunami než 4 metry. Tak oni, aby měli rezervu, tak 6 metrů a pic, přišlo 14 metrů. Ty bláho. 14 metrů to bylo. Nikdy to tam zaznamenaný nebylo. On třeba to přitáhla ta jaderná, ta, že tahala tu vodu. Jak pak by to bylo možné? Já si spíš myslím, že to bylo to zemětřesení. Jo. No ale to vyhořelý, to je taky problém, že, jo, že se to musí někam takhle uskladnit a tak dále. No ale teďko, paní Drábová, druhá věc. Takže teď je problém s plynem, protože Rusáci nám ho nedají, plyn je problém, že se musí vozit zkapalněný, to trvá, nemáme nádrže a já nevím, co všecko na to. Problém s ropou. A když na to tak koukám, tak ono to tak chvílema vypadá, že jediný, s čím jako není problém, je elektřina, protože všichni teda plánujou, že budeme muset jak kvůli planetě, tak kvůli energetické krizi, fosilní paliva ničej planetu, přejít na elektřinu, budeme mít elektroauta. Máš na to, že ji musíte z něčeho vyrobit. A já říkám, a kde bude ta elektřina? Přes v zásuvce. Já vím, ale ono se mluví o tom utrácení, ale ne o tom produkování, mně to přijde. Přesně, tak to je. Že jo? Tak to je, no. To trochu dojíždíme, ale naši západnější sousedé mají před námi asi 20 let náskok, že jsme fakt se nevěnovali výuce přírodních věd, jak by se náleželo. Jo, to s tím souvisí, myslíte? To s tím souvisí, protože to chápání... Hele, to byl průzkum ve Velké Británii. Fakt na otázku, odkud pochází elektřina, 20% teenagerů řeklo, že teda z elektrárny a 80% že z té zásuvky. Neměli tušení.
no tak to je konečná. No ne, protože všichni říkají, ty elektromobily, říkám, ať je to na elektřinu. A že máš baterku, no tam musíš dát tu elektřinu do té baterie, to je jenom zásoba. A nejenom, že musíte do té baterie dát tu elektřinu, tedy nějaký nabíjet, no. Ale vy na to, aby ta baterie fungovala, tak potřebujete spoustu chemických elementů, které se ne nadarmo jmenují vzácné, jako jo. Vzácné kovy, kovy vzácných zemin, vzácné zeminy. A komplikace. 80% těchto těch elementů, kterých nám matička, macecha, příroda nenadělila nejvíc, se těží momentálně v Číně. 80%? Známých zásob. Známý, no a tak pravděpodobnost, že nějaký naleziště někde ještě budou? Ano, ne? Určitě jo. Určitě jo, ale zač se. Byli jsme takový klidný, spokojený, bohatý, nepracovali jsme na tom. Já vím, to je litium, kobalt a takovýhle, ne? A taky, taky, no. A jak se pozná, když kopnu někde, že tam je kobalt? To modrý. No, musíte mít dobrou, a my máme v Česku vynikající geologickou službu, která umí ta ložiska prozkoumat a říct. A tady je wolfram, tady je kobalt. No, skvělou máme geologickou službu. Kolik to stojí? Jo, já to nevím. To fakt nevím. No ne, mě přijde, když tam přijdu zbytečně třeba. Ty průzkumy se dělají na místech, která jsou k tomu před vybraná z nějakých parametrů, zase já nejsem geolog, ale... Ne, to dal soukromně, na zahradě. Jo, na zahradě byste si nechal prozkoumat, jestli tam nemáte ložisko, to byste se nedoplatil, fakt. Teď se... jste furt říkala, to jsou výborný, báječný. No jo, ale na to, aby se vám vyplatilo těžit na zahradě, to byste jí musel mít velkou, tak já nevím, kilometry čtvereční. A proč? To může být v hloubce. Může to být hloubce, ale to, co potřebujete, je většinou rozptýlený v té zemské kůře. To znamená, vy musíte vytěžit tu rudu a pak to nějak zkoncentrovat a dostat z toho to, co chcete. No tak aspoň trošku, že aspoň jako hromádku kobaltu, litia. Ta troška. No tak když to bude takhle vzácný. No vlastně. Se můžeme podívat na ty prvky, které celkem po dlouhou dobu k ničemu nebyly a lidstvo fascinovaly, a to bylo zlato a stříbro. No. A ty se také vlastně těžily v malých množstvích, až na nějaké výjimky. A staly se natolik vzácnými, že by vám stačila to. Kupička zlata. No. No a další věc je, že tak když si necháte udělat průzkum a oni vám řeknou, tady je pravděpodobný, že by to bylo, no tak pak už začnete jednat s tím, že by se tam mohlo těžit a tak dále. No a pak je další věc, že máme tady tu podporu na zelenou energii a všechno, ale tak to jsou tepelný čerpadla, tepelný čerpadlo je elektřina. Tepelný čerpadlo je elektřina, musí ale být teda nějaký zdroj. Je to míň elektřiny, než když topíte přímo topem. No to je, ale je to elektřina. Je. No. Je. A já jsem viděla odhad naší ČEPSKY, která se stará o přenosovou soustavu, že jestli by se měla naplnit ta vize nárůstu tepelných čerpadel pro vytápění a nárůstu elektromobilů, jak se předpokládá, je to taková střední varianta, žádná extrémní, do roku 2030, tak místo 70 terawatthodin elektřiny, která se u nás vyrobí, ono se spotřebuje o něco méně, ale místo tohohle množství vyrobené elektřiny budeme potřebovat 120. A 120. Nikdo neumí odpovědět na to, kde je. To je skoro dvakrát tolik. A to jste se ptal na ty elektromobily a na ty baterky. Se pak vedle toho vyfotím. Čerpadlo, elektromobil a já. S kořenem v ruce. A nebo se bonitou utyčí. Ale já to měl dobrý. A dvojka schování jenom jedna, podle mě, jako na konci. To bylo, měl, když už jsem odcházel, tak, aby mi dali najevo, že jako pozor. Ale co jste provedl, jako byl jste drzej na učitele, nebo? Tak tam, no to taky, nějak jsem... Odmlouval jste jako, nebo co?
Já jsem byl hodně drzej, jo, tak jako jo. Já jsem chtěl mít vždycky poslední slovo, ale tam to bylo vůči spíš těm spoluhráčům, teda spolužákům v tom sportu. A já jsem se potřeboval vždycky někde vybít, že jo, takže pak nějaká paní učitelka z základky, myslím, že mě, že mojí mamince navrhovala, aby mě dala na skauta. Aha, no, abyste se jako vylítal, jo. Abych se vylítal. Jo, mě nabízeli do zvláštní školy, to je jiný. To je jiný úklid. Jo, tak... Ne, tak to bych si úplně nedokázal představit, co bych jako v tom skautu dělal, tam by asi přicházely ještě další problémy, ale tak jako pak jsem hledal samozřejmě tohle v tom sportu a pomáhá to. Tam to pomáhá. Máte rád španělský víno? Jo, mám rád španělský víno. Moc dobrý, moc dobrý. Jo, jo. A po obědě takhle, že jo. No, ale ono to je prostor potom, v tom Španělsku jsou ty tréninky vždycky posunutý, takže tam, že je důležitý, aby byla ta siesta, tak to mi vyhovovalo samozřejmě, no, ale... A ještě mě řekněte, když takhle to hrajete léta na takový úrovně, tak třeba cítíte najednou, že vás tahá pravý lejtko někdy, nebo takový? Tak jo, už to taky cítím, tak já si myslím, že o sobě, že jsem vždycky byl takový nesmrtelný, jo, že jsem si myslel, že se mi nemůže nic stát nikdy a teď už teda... Nevím, jestli to věkem nebo po těch dvou dětech, jako manželka mi říká, že to je věkem, ať to nesvádím všechno na děti, ale tak hodí se to, že někdy tohle to použít, ale no. Myslím si, že ten věk, no, to tělo se vám ozve nakonec, ale no, pořád tak, dobrý. Jo, pořád dobrý a ty materiály odcházejí, no. No. Ale ne, tak mě to zajímá, protože to je extrémně namáhaný zase ve vašem případě. A ještě mě řekněte, co stravu, musíte si držet nějakou stravu, jako, nebo máte vyzkoušený, co na vás působí špatně? Jo, to zase musím říct, že v NBA, nebo ty posledních 6 let, co jsem strávil v NBA, tak tam to potřebujete mít trošku ošéfovaný v tomhle, protože ten program je strašně náročný, hodně se lítá všechno, takže je pravda, že teda hodně se stravujeme v letadlách, což je, který nám ohřívají v mikrovlnkách, ale to je hrozný, no, ale, to je hrozný. Ale jinak ten... To skáče, že jo? Kafíčko, hele. No. Jasně, no, tak... Tak, no ne, ale tak oni vám dohlíželi na tu stravu. Jako... Jo, to, oni se o to postarají. Tak, ono je to dobrá strava, to, co vám jako, nebo dobrá strava, je to catering nějaký jako dobrý restaurace, vím, ale pak to ohřeju. Tadle, tak no. Je to všechno jedno. Právě, no, to je pravda. To je jako psí miska, jo. A všichni to tam hltají z té nudy. Jo, tak... No, zabalený každý jak blbec a tohle a párátko a lžička. Ale jako jestli máte třeba vyzkoušený, že není dobrý si dát v den, kdy máte zápas steak třeba, nebo já nevím. No, já jsem teda hodně steakovej, ale je pravda, že před zápasem to úplně není ideální, jako většinou. Steak je jídlo, který jako rutině si dávám po zápasech, ale předtím něco jako lehčího, jednoduššího, nějaký těstoviny, kuřecí, maso, krutí. Tak to zase jako dodržuji, to zase je dobrý mít rutinu. Víme stejně vlastně, jo. No. Se lišíme jen v tom basketu, asi bych řekl. A ještě mě řekněte, pokud jde o ty hráče, protihráče, to se hraje na doraz, že jo? NBA, no, co si budeme povídat. Hrozejí tam ty zranění nebo úrazy, nebo jak je to s tou ohleduplností v rámci toho nasazení? Tak tam už nemáte ohleduplnost, tam jdete do toho naplno, tak... Jako, je to kontaktní sport, zase jako s tím musíte už počítat. Není to jako americký fotbal nebo rugby, prostě, kde ten kontakt je mnohem víc jako povolený. Tady jsou samozřejmě nějaký určitý fauly. A říkají teda, že se to hodně rozvolňuje, že to zlepšuje, jo. Že dřív to bylo mnohem tvrdší. Přechází na MMA vlastně tak nenápadně. No. Ne, tak dřív to bylo MMA právě, jakože dřív, když jste najel do bedny, tak tam už na vás někdo čekal takhle s loktem, jako v devadesátkách, ale teď už je to spíš o té rychlosti a o těch komplexnějších hráčí, jako spíš. No a teďko, když jste takhle pohromadě, tak kolik vás je, když jste všichni? Teď mluvíme o národním NBA, týmu? Nebo ne, NBA. No, tak 15 nás 15. Je, takhle, 15 hráčů, ale třeba toho realizačního týmu, těch je třeba 30. Těch je 30. Někdy až moc, bych řekl. Protože neznáte ty jména potom. Já vím, a to je strašný šrumec, ne? Takový jo, jako provozní. No blbý je to, když vás za týden jako vymění do nového týmu a vy se tam naučíte všechny jména a zase jdete dál. Jako. A vy jste se naučil všechny jména, jo? A všechny ne, jako no, těch důležitých lidí. Já bych měl plnou papírku u sebe. Já si nepamatuju jména. No, a oni na to jsou zvyklí, na ty křestní, že jo. A oni tam všichni jako v Americe vždycky, aby vám dali vědět, nebo aby vám dali najevo nějaký sympatie, tak vždycky schválně řeknou to vaše jméno, ano, že jo. Tak jsem se o tom pak cítil blbě, že neznám prostě. No, a co já bych dělal, kdybych nevěděl, tak
Jak se rozkašlalo si. No ne, oni takový to Jacku, oni oslově ti jménem, aby vám dali najevo, že vás znají a pak něco. A já si nepamatuju jména, tak jako, co bych si tam, co bych měl dělat? Já jako... Bych udělal... já jsem se chtěl taky zeptat. Nebo... Ne, tak asi nějak, já nevím, jak, co jsem dělal, jako WhatsApp buddy nebo tak, no. Jo. A měl jsem tam někoho taky někdy, kdo vám les na nervy a teďko, jako co s tím? Jako ze spoluhráčů. No. No tak když je vás tam 15, že jo. Ale zase na NBA je dobrý to, že my teda netrávíme tolik toho času pospolu, jako třeba v Evropě nebo v tom národním týmu. I když zase v národním týmu je to dobrý, že s touto většinou kamarádi z dětství. Hmm. Takže v tomhle jako je to dobrý, že tam nepřichází moc často ta ponorka, no. Taková, což se vstává dost často. Ten národní tým, tak to bylo ohromný pokrok, že jsme se dostali na olympiádu, ne? To bylo úžasné. Po 20 letech nebo po kolika? Po 20 letech, týmový sport, po 40 letech basketbal, takže a škoda, že to bylo takhle ovlivněné tím covidem, no, ale... Já vím, no, ale tak zaplať pánbůh za to, no, 6 fotek. No, a tím a domů. A domů. A ono to bylo jako propagace toho filmu. Je tam mimochodem, kromě těch 6 fotek, je tam veliký rozhovor jo. O tom filmu a o Divadle na Jezerce. Aha. A v tom filmu taky máte nějaký odvážné scény? Ne, to právě se všechno vypotřebovali tady v Playboy. Jak vy potřebovali, jako to se dělalo po natočení toho filmu? Jo, před premiérou, ano. Jako film byl natočený, ale tak vám to nedělá problém jako herečce tyhle erotické věci, ne? Ale tak jako, já to nevyhledávám, mě to jenom opravdu potěšilo, že to je jako do Playboye, protože to je, já jsem si hned představila Olinku Šoberovou, nebo... No já vím, to je, no. Tedy to je jako hezký, no, mu se to podaří, že jo? No mě určitě a kdy, ne. No, dobrý. A kdy jindy, když ne teď? To je taky. Čas letí, že jo? No to mi povídejte, no. No. A ty buňky před svým, nemůže člověk furt jenom spát. No a z toho, co hrajete, co máte nejradši? Kterou roli myslíte? Já hraju ráda všechny no, ale role. Máte nějakou... Tak mám tam pánský klub, tu Lindu, terapeutku. To je oblíbený. No. Co hrajeme? Ještě Naprostí cizinci, tak tam hraju Karlotu, takovou alkoholičku by se dalo říci, ano. Tu mám taky ráda. No tak, co tak? Vy máte jako pro strach uděláno. A druhá věc je,